Dámy a pánové, vážení přítomní, dovolte mi, abych vás pozdravil na vaší konferenci o vlivu a významu vysílání svobodné Evropy do světa. Já se domnívám, že ten vliv a význam byl veliký, byl hluboký a myslím si, že jsem jeden z těch, kteří by o tom mohli dost svědčit, neboť jsem po dlouhá léta pobytu v opozici se Svobodnou Evropou komunikoval, spolupracoval a samozřejmě tím spíš poté. Dokonce jsem hrál svou roli i při rozhodování o tom, kde bude sídlit a ona skutečně sídlí v Praze. Ale v čem ten význam spočíval? To nebyla podle mého mínění jenom nějaká agitace, propagace a nějaké tézovité ideologické vysílání, kde stále opakují, že třeba Havel je lepší než Husák nebo podobně. Ten význam byl v nepředpojatosti, v nezávislosti, v objektivitě. Samozřejmě významné byly i jiné zahraniční stanice, jako Hlas Ameriky, BBC, jejich česká vysílání mám na mysli, nebo respektive jejich mezinárodní vysílání. Nicméně Svobodná Evropa byla institucí největší, která vysílala vlastně celý den a měla nejvíce spolupracovníků a tudíž byla jakási nejdůkladnější. Referovala samozřejmě v rámci svých možností ovšem, co se děje v těch zemích, do nichž vysílá a co se nedostane do tamnějšího oficiálního tisku, i ovšem, co se děje ve světě, ale bez oněch brýlí mámení, které měl při pohledu na toto dění režim totalitní. Já si tedy myslím, že ten význam té Svobodné Evropy je nepochybný a že trvá dál. Já se domnívám, že Svobodná Evropa tento svůj význam, totiž podporovat svobodu, lidská práva a demokracii ve světě, nestrácí, že ho bude mít ještě dlouho, protože bohužel ještě dlouho asi nebude svoboda projevu, svoboda lidského sdružování, demokracie ještě asi dlouho nebude panovat ve všech zemích světa. Možná se bude měnit směr její pozornosti, možná se bude zmenšovat spektrum jazyků, jimiž mluví a zemí, do nichž vysílá, ale ten význam bude mít ještě dlouho. A ten význam není jenom pro nějaké osamělé disidenty, kteří se radují, že slyší svůj hlas od někud, ale ten význam je především pro tu veřejnost v těch zemích, které to dodává nejen pravdivé informace, ale nejen jakési poučení o tom, jak lze také žít a o určitých ideálech, ale kterým to dodává i naději. Já bych přál Svobodné Evropě, aby mnoha lidem ještě dlouho dodávala naději.